Dobrý den, pojďme se podívat na židli Provork terapia, která by měla zlepšovat naše zdraví, když pracujeme u stolu, tedy typicky u počítače. Podíváme se, proč, jaké prostředky k tomu má. Začneme tady zhora, a to hlavovou opěrkou, která je samozřejmě nastavitelná, a můžete si vybrat i různou tloušťku podle toho, jak v podstatě už teď máte tu hlavu předsunutou, tak aby vám to optimálně navazovalo na tu zádovou opěrku. Tady v této verzi, kterou teď tady máme zapůjčenou, už je ta verze trošku rozšířená, dělá se ještě trochu užší, ale také ještě širší. Dále tady máme to opěradlo, ergonomicky tvarované, a na rozdíl od většiny židlí je tady vybouleno tak, abyste se v podstatě opírali středem zad a uvolnili trochu lopatky. Navazuje na to bederní část, která je samozřejmě taky výrazně vyboulená, aby tady byla dostatečná bederní opěrka. Celé to opěradlo je samozřejmě stavitelné a vidíte, je to odkrokované. Tady je trošku nevýhoda toho mechanismu, to by se dalo vyřešit lépe, protože je to takhle po jednotlivých krocích. A když chcete ten nejvyšší, tak se musíte trefit do posledního zoubku, jinak to sjede dolů. Takže pokud jste vyšší postavy a chtěli byste využít té poslední polohy, tak je to občas takové o nervy, že nastavíte poslední polohu a sjede vám to dolů. Je tady ještě věc zvaná pojistný kolíček. To proto, že vám to zafixuje právě v té vyzvolené pozici. A když pak budete třeba vstávat, tak nehrozí to, že by vám to třeba vyjelo to sedadlo o pozici výš. Ku podivu je tento pojistný kolíček příplatkovou výbavou. Není to tedy ve standardu. Pokračujeme dál k sedáku, který je opravdu masivní. V této zadní části, kde se dosedá, tak tam je vlastně jako tam jsou pružiny, je to pružinový sedák, který by tím pádem měl mít ty své vlastnosti ještě dlouhá léta, neunaví se to jako nějaké pěny. A opravdu je to pohodlné sezení. A navazuje na to tady ta část pro nohy, která je dost výrazně takhle vytvarovaná. Právě proto, aby ty nohy tady neměly tu ostrou hranu, aby se neodkrvovaly a podobně. A je to velice pohodlný způsob sezení. Máme tady uprostřed ještě takový hrb, který má pomoci tomu, aby jsme nesklouzávali z toho sedáku. Pojďme ještě k područkám, které máme tady po cestě, když se na židli díváme zhora. Ty jsou rovněž speciální. Mají tady ten stejný mechanismus jako u opěradla, takže vždycky o stupínek nahoru a pak to sjede dolů. Takže tu horní polohu si musíte odpočítat, pokud ji chcete využívat. Ale kromě toho výškového nastavení mají i takovýhle posuv. To znamená, že se můžete rukou lépe přiblížit ke stolu, tak jak to zrovna vyhovuje, aby vám ta ruka vlastně navazovala na pracovní desku stolu. Ale pozor, má to i natáčení takhle do stran. Takže typicky, když pracujete u počítače, to znamená na klávesnici, tak si pod ručky naklopíte takhle a máte vlastně to ve tvaru těch rukou. Tak, tolik područky, které jsou jinak nastavitelné ještě i do boku. Znamená, že si můžete určovat jejich šíři na každou stranu. Tak. Zde máme na boku takový balónek. Slouží k dofukování bederní části, kde je v podstatě takový vzduchový vak. A podle toho, jak ho dofukujete, tak se vlastně víc vyboulí ta bederní část a můžete si to přizpůsobit tedy klenutí vašich zad, aby vám to přesně vyhovovalo. Co dál k sedáku? Má tady speciální funkce, které třeba ty levnější kancelářské židle nemývají. Je to například posuv dopředu, dozadu, ale je to také náklon. Tak. Znamená, že víc takhle, jako kdyby padnu dopředu, nicméně to je právě
správné sezení. Měli bychom být jako kdyby lehce v náklonu, respektive ne v náklonu, záda mají být rovná, ale ty nohy se tady s tou osou toho těla by neměly teoreticky svírat pravý úhel, ale o něco tupější. Tady máme tedy náklon, je to zase příplatková výbava. U základní verze té terapie tato možnost není. Tak, co ale je i v základní verzi, je toto. To znamená, ten pohub, to, že se můžete takhle opřít a ta židle jde s vámi. Je to opravdu velice užitečná funkce, protože ta zamezuje tomu, že byste na té židli začali hledat nějaké nezdravé pozice. To znamená, třeba už sedíte delší dobu a máte tendenci nějak sklouznout, na normální židli byste udělali tohle, ale tady vám to tak nějak moc ta židla ani nedovoluje a místo toho uděláte tak, uvolníte trochu ty záda, zase se tak zapojí jiné svaly, ale když se vrátíte nebo se nahnete víc na ten stůl, ty záda jdou stále za váma a díky tomu klenutí do toho středu těch zad, tak pořád vám udržujou ty záda pěkně rovné, pořád sedíte tak, jak byste sedět měli. Takže ten pohup je opravdu nejenom kvůli tomu, abyste to po práci zalomili, ale abyste zdravě seděli. Kromě toho tady máme i blokaci, to znamená, pokud by vám to zrovna nějak vadilo, nebo jste se chtěli prostě takhle fixnout, ta možnost tady je. A také nastavení tuhosti. To znamená, teď už je ta síla proti těm zádům větší, někomu bude vyhovovat slabší, záleží hodně na hmotnosti toho, kdo na tom sedí. Pak tady máme píst, to je klasika, můžete si to nastavit jak na klasické kancelářské židli, ale je tady možnost různých velikostí pístů. No a pak už tady máme v podstatě tu základnu a kolečka, tam je zase dobré volit kolečka podle toho, na jakém povrchu se budou pohybovat, protože koberec vyžaduje něco jiného než pevná podlaha. A občas se taky můžou hodit třeba brzdy na kolečka, což třeba zrovna tady tedy není. Tato židle nemá brzdy, ale to už není zase tak zásadní funkce. To je tedy židle Prowork Therapia e-Superbody, taková plně vybavená židle, která tedy splňuje veškeré požadavky na správné sezení. Je to v podstatě židle taková, řekněme, jedna z nejlepších, co si můžete na českém trhu pořídit a podle toho stojí také peněz. Samozřejmě existují alternativy, které v podstatě většinu z těch funkcí nabídnou také a můžete přitom nějak ušetřit. Tím, že jsme si teď tady židli terapia představili, tak jste v podstatě zároveň získali i takovou nějakou základní představu o tom, co by měla správná ergonomická židle mít.